Dámy a pánové, přivítejte moderátora dnešního večera, ředitele Domu dětí a mládeže, Jana Eichlera. Takže krásný dobrý večer. Já se velice omlouvám, opravdu ta rychlá hudba, to mě překvapilo. Možná, že mě pak uvidíte ještě líp oblečení, ale uvidíme. Takže já vám všem přeji krásný dobrý večer, milé děti, mládeži, milí rodiče, především přátelé Domu dětí a mládeže, zástupci médií, dámy a pánové a také vážení hosté. Dovolte, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítal na druhém ročníku čeho? No přeci Enjoy Aerobic. Co mi lezeš do rodníka? Rovný s trubličkama, možná s dušičkama, co si řekneš sama, všecko tě chci dát. Pulcí žádný radci, přijdou na traktaci, budou s náma po veselce v kole tancovat. Vodník. Rimba žáva